Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 7. října, mikrofonová za společnost XTB Broker zdraví Jaroslav Brichta. No a dnes to budeme mít velice jednoduché, protože včerejší sánce byla v podstatě o jedné jediné zprávě, respektive o jednom jediném tweetu, který zveřejnil včera americký prezident Donald Trump, ve kterém v podstatě uvedl, že ukončuje ta jednání s demokraty ohledně fiskálního stimulu. Ten důvod byl takový, že demokrati podle toho jeho tweetu tlačili na to, aby ten stimulační balíček byl 2,4 bilionu dolarů. Republikáni udělali nabídku, zvýšili tu svůj původní na 1,6, každopádně asi zjevně žádný, nebo nebylo to asi dostatečně vysoké zvýšení z té původní pro demokraty, nebo nevím, každopádně žádný ústupek tam nebyl a Trump se prostě naštval a všechny ty jednání odvolal. Takže to samozřejmě se včera projevilo do toho dění na vlastně akciových trzích, se to mohli vidět během včerejška. To obchodování prostě probíhalo relativně v pohodě během té včerejší sánce, každopádně potom, co se ten tweet objevil, tak indexy zaměřili prudce dolů a zakončili to obchodování v červených číslech. Ty ztráty byly zhruba 1,5%. V případě S&Pčka Dow Jones klesal 1,3 a Nasdaq 1,6 necelých, takže co víc tomu říci, Trump od té doby, co ho pustili z nemocnice, začíná tweetovat jak smysl zbavený, opravdu těch tweetů, to je naprostá záplava, když se podíváte, záplava prostě nových tweetů jenom v těch posledních hodinách, před 2 hodinami ještě něco tweetoval, jo. Prostě pořád tady jeden, tady, je to strašně moc, co on poslední nebo tweetuje, nejenom z tohoto účtu, ale i z toho svého prezidentského účtu, on má dva, ne, ten potus. Takže ještě jsme se dozvěděli od něho, teda ještě jedna docela zajímavá věc, taky tweetoval to, že by měl sněmovna reprezentantů okamžitě schválit 25 bilionů dolarů pro aerolinky v rámci toho PPP programu, takže prostě další nějaká podpora, tlačí nějakou další podporu pro ten letecký průmysl. Ten už ale začal propouštět, každopádně ještě to propouštění není tak intenzivní, protože právě se hodně intenzivně jedná o tom případném balíčku, ale teď, když to Trump navrhl, tak myslím si, že možná ani to demokraté nebudou chtít přijmout, ale nevím, to jako vůbec o tom nemám přehled. Každopádně ten fiskální stimul je stále horké téma. Jinak včera mluvil Jerome Powell, který zatím asi nejvíce se postavil právě za to, aby Amerika přijala co nejrychleji ten fiskální balíček, protože podle jeho slov, pokud to neudělají, tak ta ekonomika by se mohla dostat do spirály klesající a ta situace by se mohla začít docela výrazně zhoršovat, takže Paulo si řekl balíček a fiskální a mnoští politici pár hodin poté to v podstatě smrtli se stolu. Každopádně, jestli ta reakce byla, nevím, možná byla trošku přehnaná, protože přeci jenom máme za měsíc už necelý volby a potom bych řekl, že je asi docela pravděpodobné, že se nějakého toho fiskálního balíčku dočkáme, tak ještě hold, ale měsíc asi bude muset čekat, nebo možná trošičku dále uvidíme, jak ty volby ve finále dopadnou, pokud by to bylo nějaké, že by tam byla potřeba. Pokud by to nebylo úplně jasné a hodně by tam hrály roli ty korespondenční hlasy, tak ty samotné výsledky by mohly být známy až jako s nějakým zpožděním. A uvidíme, jak to všechno dopadne. Ale jednoznačně prostě včera ten Trump tweet byl hlavním tématem, které se na těch trzích projevilo. Projevilo se samozřejmě nejenom na akciových indexech, ale v podstatě úplně všude bezprostředně po tom tweetu, tak začal docela výrazně zpevňovat dolar na páru s eurem, ten teda po včerejšku silnější, no a podíváme se na ty další měny, silnější také na páru s britskou librou, Japonec, ten byl včera relativně v klidu, tam žádné velké změny, no a z těch rizikovějších měn taky dolar silnější vůči kanadskému dolaru, Australan pod tlakem vůči americkému dolaru a ztrácel taky Novozelanděn. V podstatě dnes ráno na těch pozicích zatím tak nějak se trvává, když se podívám na ty hlavní měny, tak tam žádný velký pohyb zatím nenastal. Zlato díky tomu silnějšímu dolaru včera vlastně ztrácelo, dostali jsme se zpět pod 1890 dolarů a stříbro rovněž včera trošku korigovalo a jsme zpět v nějakých 23 dolarech a 40 centech za unci. Ropa
během včerejška dokázal docela pěkně zpevňovat, každopádně po tom tweetu se zase vrátil trochu níže, takže Brent nějakých 40 dolarů za barel a teda BTčko a Brent nějakých 42 dolarů za barel severomorské ropy. Tolik tedy k té včerejší sánci, více já toho nemám, protože v podstatě to všechno důležité bylo až v těch večerních hodinách. Evropa nám samozřejmě úplně na to reagovala, protože už byly trhy uzavřeny, ale když se podíváme dnes na ty futures, tak se docela drží, vidíme, že tam nějaké ztráty jsou, ale není to nic úplně strašného, není to zdaleka tak, řekl bych, intenzivní, jako včera vlastně po tom tweetu amerického prezidenta. Amerika dnes taky relativně stabilní, takže zdá se, že to je započteno v ceně, ten výprodej dál nepokračuje. Uvidíme samozřejmě, co s tím udělá ta dnešní sance, když se podíváme na ty dnešní fundamenty, tak tam máme mini zasedání americké centrální banky, ale to je až večer a dopoledne jenom nějaké spíše takové sekundární data z Evropy, německá průmyslová produkce. Máme tam zase projev Lagardové, máme tam potom odpoledne PMI z Kanady a americké ropné zásoby. Takže dneska opět ta sance nebude bůh jak bohatá na data, možná ty FOMCčka, ty minutes to FOMC budou mít nějaký dopad, ale jinak to o tom makro až tak nebude, bude to opět prostě politika, covid, tyhle ty věci, které poslední dobou hýbou z trhy, tak pravděpodobně budou hýbat i nadále, plus samozřejmě ty blížící se volby a všechno s tím spojené. Tak to asi vše, přemýšlím, jestli jsem ještě něco nechtěl, ale myslím, že jsem všechno řekl. Takže tolik k tomu včerejšku i k dnešku a pojďme se mrknout na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším ranním komentářem. Dobré ráno a děkuji za vaši analýzu společnosti Teva. Muselo to dát hrozně práce a vy nám to tady jen tak dáte. No, nemáte zač. Já to dělám pro sebe, stejně hlavně. Jo? Tak. Já myslím, že to jako je vzájemné tady. Tak Teva, zdaňování dividend, jo, shareholders, jo, takže to je vlastně k těm dividendám Tevy, ti akcionáři, kteří drží pod 10% firmy, tak daní 25%, takže děkuji za to, Mariane. Nevěděl jsem, ale ty jste to zjistil místo mě, proto vás mám tak rád tady těch sekcí komentů, protože mi přes docela usnadňujete život. Ahoj, můžu se ptat, jaký máš názor na rejty společnost typu OLTSS? No, neznám, co se týče jejich portfolií, je zaměřené spíše na průmyslový business, healthcare směrem, co by mohlo být fajn. Asi jo, ale já nevím přesně, co v tom portfoliu mají, já nevím ani, co si pod tím úplně představit, jestli healthcare, co si jako, mají nemocnice, nebo mají nějaké lékárny, nebo co tam, jako, nevím. Každopádně z toho, co tady píšete, pravděpodobně to asi není až tak jako super citlivé na covid, což může být fajn, ale jako víc vám tomu neřeknu, protože těch rytů je prostě desítky a já to moc nesleduju. Jinak s nima většina těch rytů prostě byla pod takem díky covidu a jsou to do značné míry covid akcie, i když třeba ty rozdíly mezi nimi jsou obrovské, samozřejmě podle toho, co je v tom portfoliu, takže těžko to nějak jako porovnávat, když o nich moc nevím. Zdravím ve spolek, kterou jsem kupoval před skandálem okolo ceny 11 dolarů s podobnou tezí, kterou uvedl Jarda. U mě rozhodl fakt, že za několik let končí licence Novo Nordisk na léky pro diabetiky. Teva do toho jde a zdá se, že vše půjde správným směrem. Tomáši, já o tomhle moc jako nevím. Vím, že nějaký lék mají, ale je to jako... Nemůžete se třeba trošku rozepsat ještě, když tak, jo? Zajímalo by mě třeba, jaký potenciál ten lék má, kolik těch předpisů, jo, tohoto léku, který tady píšete, bude případně cílit. Já se to podívám, když tak sám, když tak vygoogluji, ale děkuji každopádně za informaci, ale kdybyste k tomu měli něco víc, tak budu rád, když mi třeba to tady trošku rozpíšete jenom pro mě. Třeba do toho komentáře tady pod tím. Jinak tady byla tady zmíněna společnost Unibail Rodamco, tu přikupuji, ale rád bych zmínil společnost Around Town. Na rozdíl od společnost chce růst, vydělává i v koruně, dokonce má v této době cash na buybacky, evaluace nízká, pro mě i přes typicky vyšší dluh, zajímavá akcie. Mohli se to nedá nějak rozkliknout. Asi se nechce podívat, tak čekejte.
Around Town. Neznám. Neznám, nevím, co to je. Jo, Real Estate Company, Company Branches and Investment. OK. Jo, vidím, prostě taky něco podobného, jako jsou ty REITy. No jo, no, klasický realitní prostě business. Spousta dluhů. FFO má nějaký dolar, řekněme. 34, jo, ta valuace není špatná, no. No, vypadá to, že něco budu dělávat budou. OK, já říkám, bohužel prostě těžko ty společnosti, které jsou v těch realitách, těžko jako z mého pohledu nějakým způsobem analyzovat, pokud o nich nic nevím, a nevím o nic o tom portfoliu, protože jsou firmy, které jsou v realitách a které jsou jako diametrálně odlišné podle toho, kde ty reality mají, v čem se pohybují, těžko se mi to posuzuje. Ale spousta vás se mě poslední dobou na tyhle ty reality a všechny ty reality jako ptá. On to asi není úplně špatný biznis a já rozumím té tezi, že teď samozřejmě v řadě těch akcí je docela vysoká, tohle jsou ještě akcie, které jsou relativně nízké nebo relativně levné, právě díky nejistotě spojené s tím covidem a určitě se tady dají najít zajímavé společnosti se zajímavou valuací, protože ten trh to všechno podle mě háže do jednoho pytle prostě. Jakmile je to rejde, jakmile je to nějaká společnost, která se pohybuje prostě na tomhle realitním trhu, tak spoustě lidí se to nechce zkoumat stejně tak jako mě. Jo. A podle mě se tam dají určitě najít firmy, které jsou kvalitní a v momentě, kdy tak ten COVID trošku poleví, tak můžu úplně v pohodě se dostat zpátky. Jo, takže pokud si s tím dáte tu práci, najdete něco zajímavého, jako určitě ten prostor tady je. Ale je potřeba prostě fakt jako zamyslet se nad tím, co ta firma má v tom portfoliu, kde podniká, jo, a jaký případně ten COVID bude mít dopad na ty budoucí tržby a zisky. Tak jdeme dál. Dobrý den, tušíte, co způsobilo dnešní pohyb na dolaru v čase 20:48 až 20:56? Tak to byl určitě ten Trumpův tweet. Dobrý den, jsem začínající investor, můžete se podívat na společnosti Virgin Galactic, mali by mít 10. nebo 10 zkušební let. Myslíte, že to může vyskočit a společnost Plug Power oplatí se ještě do toho vlaku přistoupit? Plug Power zase. Plug Power. Ukažte, co to dělá ta cena. Tak jedna z... Ježíš Maria, to už to vyskočilo moc. No, do těchto vlaku já nenaskakuju. Já jsem zase zapomněl, co oni dělají. To jsou ty vodíky nebo něco. Ne, electric lift trucks, OK. Jo, já vůbec, jako vůbec nevím, jenom to všude vydám, ale nějak jsem to někdy moc neřešil. Každopádně, jako taky, co k tomu mám říct, jo, firmu moc neznám, ale zjevně prostě je to pořád nějaký koncept, který může být a nemusí, jo, zisk tržby, prostě to je směšné čísla zatím, takže se to, ta volace se tam dělá pro mě velmi špatně, protože z těch čísel nic nevyčtu a firmu neznám, takže pro mě těžké. Virgin Galactic je na tom podobně, ale ty aspoň sleduju, protože je má v portfoliu. Jak je to, SPCE. Jo. A jo, taky čísla vám nic neřeknou, prostě tam jsou tržby nulové. Ale jak já tady říkám dlouhodobě, já to mám v portfoliu, pro mě je to silně spekulativní pozice, právě v očekávání, že je to prostě story akcie, která by mohla v pohodě vybouchnout po nějaké dobré zprávě, po nějakých úspěšných testech nebo já nevím co. A tam já to velmi pravděpodobně budu prodávat, takže to je jako čistě z mé strany spekulativní záležitost. Jo. Prostě lety do vesmíru jsou strašně zajímavé téma a hodně se o tom mluví v médiích. A obzvlášť teďka, kdy v době prostě retailu, tak jako všichni skáčou na tyhle ty zajímavé věci. Takže já v očekávání, že to ten retail zase bude skákat, tak jsem na to skočil trošku dřív. Uvidíme, co s tím bude.
Ale jako vůbec se nesnažím nějakým způsobem odhadovat, jaký budou mít tržby, jak moc bude se jim dařit, nebude. To vůbec to nemám na to názor. Kam tohle je v tom rohu mého portfolia, které je silně spekulativní. Občas tam nějakou pozici dávám, když mě něco tak jako zaujme. Takže, ale jako k té firmě těžko něco říct, když zatím nic nevydělávají. Já vím, kolik oni měli nějakých, teď už se nepamatuju, já jsem se díval, že oni měli nějakých, když má asi 6 tisíc nebo 6, nevím, těch už předplacených letů, respektive těch záloh složených. Takže nějaká poptávka tam je, ale samozřejmě není to zase až tak velké číslo vzhledem té valuaci, která momentálně dosahuje kolik, nějaké 3,5 miliardy. Takže story akcie. Dobrý den, Roslave, co si myslíte o IPO společnosti Pilulka na pražské burze? Na co by si člověk měl dát pozor, kdyby se rozhodl do této příležitosti investovat? Vím, že to bude, ale nějak jsem se tím nezabýval. Každopádně asi, kdybych nad tím uvažoval, tak bych se podíval na to, kolik ta společnost vydělává. Udělal bych si nějaký názor, kolik bude schopna ročně vydělávat. Samozřejmě většina těch společností dělá IPO, když má dobrý rok, takže není úplně zaručené, že ty zisky budou pokračovat, ale udělal bych si nějaký názor na to, kolik vydělává, pak bych se podíval na to, kolik prodává akcii, vynásobil to očekávanou nějakou cenou. No a zjistil si nějaký price earnings prostě a pak se zamyslel nad tím, jestli ten price earnings je vysoký nebo nízký. Jo. Jestli rostou, tak to píčko může být vyšší. Jo, pak je potřeba podívat se na to, kolik mají dluhu. A jako tyhle ty věci si projít. Jo. Já říkám, já jsem to nějak moc nestudoval, takže těžko k tomu cokoliv říct. A tady business model taky moc neznám. Nevím, jestli nějaká internetová lékárna nebo něco takového, ale nezabýval jsem se tím. Dobrý den, prosím o krátký koment společnosti Bayer a jak by to bylo možné, cena je dost vyklesaná, váš názor. A tady nějaký dobrý člověk, Jan Harvalík, poslal odkaz na můj páteční komentář, ve kterém jsem se Bayerem zabýval. Honzo, děkuji, jste skvělý. No a pro vás, co jste položil ten dotaz, tak něco jsem tam k tomu řekl, ale zase, jo, úplně to neberte jako nějaký silný názor, protože moc tu společnost nesleduju. Takže dnes jsem vám tady všem řekl, že společnosti, na které se mě ptáte, nesleduju, takže jsem vám úplně moc nepomohl, ale to se ho občas stává. Jo. Ve společnosti je příliš mnoho na můj malý attention span. A bohužel ten přehled jako nemám zase až tak velký. Tak jo, ode mě tady všechno a uslyšíme se opět zítra. Dějte se, jak YouTube chytře mi tady normálně nabízí nějaký YouTube video na pilulku. Já nevím, teda mají nás úplně přečtené. Dobrý, tak jo, ode mě všechno, děkuji za pozornost a opět zítra ráno naslyšenou.